Fany Anny, vítám tě u dnešního videa a dnešní video bude back to school líčení. Takže takový denní líčení, který můžeš nosit fakt každý den do školy a nezabere ti moc času. Já jsem takový detailista, mě všechno trvá hrozně dlouho a jsem trošku infantil, takže když to bude podle mě jako vytvářet normální člověk, tak to je i celkem rychlý. Všem hlavně hrozně moc děkuju za podporu, za komentáře, za to, že při mě stojíte, že mi všichni píšete, jak jsou super dělaný ty videa. Opravdu mě to hrozně nakopává dopředu a čekejte další kruťopřísnárný videa. Dobře, tak to se asi nepovedlo. Jako první den hlavně zpátky do školy, tak líčení by nemělo být nějak přehnaný, aby si lidi, co tě uvidí poprvé, neřekli, co to sakra je? A nebo naopak, abys tam nepřišla jakože... Takže jdem na to. Jako první použiju primer od Maybelline New Baby Skin, jako vždycky. Vyhladí to hezky pleť. Tak a teď se nanesu make-up. Já používám od MACu Studio Fix Fluid SPF 15 a nanáším to štětcem od Ebelin. Teď použiju světlej korektor od MACu. Já ho použiju pod oči, protože mám fakt kruhy pod očima. A ten korektor rozprostřu houbičkou, kterou mám zase z DMK asi za 150 korun od Ebelin. Pokud nemáte výrazný obočí, tak si myslím, že to je hodně důležitý prvek, který hodně zvýrazní ten obličej. Takže pokud se nechcete moc líčit, tak opravdu stačí udělat obočí a řasenku a můžete klidně jít. A na obočí použiju tušku od Astoru, která vypadá takhle. A tu tušku na obočí nenanáším úplně všude, jenom prostě opravdu jemně do středu a do okraju, protože krásně si to vykontruju tady tímhle s tím štětcem, na který nedávám nic, žádný gelík, jenom tu tušku s ním krásně rozetřu tam, kam chci a hezky to s tím vykonturuju. Pokud přetáhnete, tak se nic neděje, zase použijte ten světlej korektor, který máte a já používám tady tenhle ten plochej zakulacený štěteček a uděláte si konturku kolem obočí a krásně si ho vytvorujete, jak potřebujete. Tak a teď jdeme na oči a já použiju tady od NYX takhle úplně obyčejnou bílou barvu a nanesu ji prstem na oko, abych měla základ vyloženě světlej. Tak základ bychom měli a já tady mám teď zase moje oblíbené stíny a vezmu moji oblíbenou hnědou, kterou nanesu tímhle s tím kulatým štětečkem. Counting your clocks, moments move to months.
teď použiju tuhle tu zlatavou tělovou barvu. Tak a teď si natočím řasy. Tak teď si udělám řasy. Já použiju řasenku od Giorgio Armani. Tak a teď, abychom to celý zafixovali, tak já použiju pudr od MACu a i štětec od MACu. Můžete použít samozřejmě pudr i štětec úplně od jiný značky. Já tím, že mám ráda celkově contouring, tak dneska jsem ho vynechala, nedělala jsem ho, ale chci si udělat trošku bronzu na pár místech, takže jestli máte taky problém s tím, že máte světlou pleť, určitě doporučuji. Já mám tady bronzer od Rimmel, Natural Bronzer a je voděodolný a mám 0,22. Používám štětec od Ebelin. A teď si nanesu tvářenku od Inglotu úplně obyčejným štětcem, no brand štětec, protože nepamatuju si, co to je za značku a nic tam ani napsaný není. Tak abych krásně zářila první den ve škole, tak použiju rozjasňovač od MACu i štětec od MACu a dám ho na místa, který mají být nejsvětlejší. Tak a teď už úplně poslední věc. Dám si rtěnku, jestli chcete pro úplně jako jemnější look, tak můžete použít nějaký bezbarvej lesk na rty nebo nějaký jemný růžový lesk. Já lesky moc nemám ráda, takže já si dám rtěnku od Avonu. Je to taková vyloženě tělovka. Finální make-up. Doufám, že se ti video líbilo. Jestli jo, nezapomeň dát like a odběr, protože budou určitě další super zajímavý videa a nejenom beauty, ale různý vlogy, challenge a věci z mojí rodiny, viz tech babička, doporučuji schlídnout. Sice to doporučuji spíš jenom pro otrlé povahy, ale doporučuji. Víte, co je největší tag life? Že já dělám líčení do školy a sama do té školy nemusím. Protože já už rok nemusím, takže... Tak se těším u dalšího videa. Ovečka, to asi ne. Kafirén, zkouš kafirén, právě bude běhat. Já nevím, proč jsem tak nadšená dneska. Jsem dlouho netočila 2 dny. A přišla tam s vrabčím hlí... přišla tam nenalíčená s vrabčím hlíčená s vlasama jak tamhle. Nevím. Make-upem. Takže tohle je moje babička, jmenuje se Maria Maslovská. Je ze Slovenska, moje mamka je taky 100% Slovenka, můj táta je Čech, takže jsem poloviční Slovenka a poloviční Češka.